Naše soubory vám na vědomost dávají, že se zase v Mikulově fašanky konají. Chceme od vás dovolení, aby jsme občanům mohli pozvat na toto slavné veselí. A jak vás dobře známe, tak nám aj něco vázaného dáte. Dáte-li nám 5000, uděláte dobře. Dáte-li nám 1000, můžeme vám slúbit, že vás bude váš manžel ještě viacej lúbit. Tož vás teda zveme na to naše fašankové veselí. Jedna z těch veselejších a rozvernějších lidových tradic bezesporu je fašanková obchůzka. Dodržují ji také v Mikulově a ta letošní byla dokonce jubilejní. Její termín se shodoval s výstavou vín, takže město Zvůní jihu mělo 2. březnovou sobotu milovníkům tohoto nápoje a folklorních tradic rozhodně co nabídnout. Paní brána! Paní mámo, hezku dceru máte, dáte jí nám si ho více, co roka jí dáte. Hej, hop! Letos máme 30. výročí v podstatě, nebo 30. fašankovou obchůzku, sice to není 30 let od první, protože měli jsme tam nějaké ročníky, kde jsme nepořádali, ale máme takové malé jubileum. Nemíníme to ničím zvýrazňovat, ale jsme rádi, že se nám to podařilo po 30 ročníků zachovat a že když se rozhlednete, takže nás doprovází hodně lidí a že se nám to snad podaří. Jako každý rok. Fašanku se účastníme my jako organizátoři, to znamená Národopisný spolek Pálava se všemi jeho složkami, ať už dospělé nebo dětské taneční soubory. A už několikátý ročník se k nám přidává spolek seniorů, kteří si oblekli krásné masky a jdou s náma v podstatě celou tu obchůzku a jsme rádi, že je nás tím dál víc. Dávali jsme to i v podstatě vědět, rozvěšovali jsme nějaké plakáty s tím, že se můžou lidé připojit, oblec se do kostýmu a že budeme velice rádi, když se připojí k nám tady k této tradici a k této slavnosti. Letošní obchůzka vede po Mikulovském náměstí, nebo začínáme na Mikulovském náměstí, které v podstatě obejdeme celé, potom pokračujeme přes Kostelní náměstí, máme zastávku ve vinném sklepě pod Kozím hrádkem u pana Solaříka a dále pokračujeme do hotelu Galant, který má jednak svůj program a jednak čeká na nás jako příchod fašankové obchůzky oficiálně. Po čable, aj po do bušky, i všechno bereme, aj pane Hrušky. Hej, hop! Hej, hora, hora, vysoká hora, a se Letošní termín fašanku se shodoval s tradiční výstavou vín na zámku, která se těšila hojné účasti. Je to taková přehlídka vín jak výrobců, kteří se jako zabývají jako profesionálně i těch amatérů. A je to taková docela dobré srovnání, aby každý věděl, jestli to dělá dobře nebo špatně to víno. Měli jsme tady asi 54 rozejček, 160 červených, no a přes těch 420 asi bílých vzorků. Lze říct, o jaká vína je největší zájem? Samozřejmě profesionálové vyhledávají, aby to vonělo, bylo to plné a bylo to suché. Jsou dost velké nároky, ale obyčejný konzument si lebedí v tom polosuchým, polosladkým, jako což jsou vína s nějakým těch 10, přes 10 gramů zbytkového cukru. Zájem o takové ty úplně sladké, tak to už vyhledávají jenom ti milovníci, jako, kteří to chtějí. Účastní se vinaři pouze z Mikulova nebo i okolní? Nejsme, protože Mikulov víte, že je na hranici, tak chodíme i na druhou stranu, tam jsme dostali z Poisdorfu a toho blízkého okolí asi 37 vzorků. A samozřejmě je to, neutápíme se jenom Mikulov, ale Mikulova okolí.